Maskovaní muži především puky chytají. Někteří se ale umí parádně ohánět i s hokejkou a nestratili by se ani mezi střelci. V soutěži extraligová nejpálili přes celé kluziště. Zůstali už jen dva nejlepší. Štěpán Lukáš, brankář, Piráti Chomutov. Dominik Frodl, brankář, HC Škoda Plzeň. Získá trofej pro vítěze Dominik Frodl, který do Tipsport Extraligy vlétl jako uragán. Nebo se konečně dočkají v Chomutově, ve finále mají už čtvrtého zástupce. Štěpán Lukáš nebo Dominik Frodl, kolik přesných střel přes celé hřiště bylo potřeba na vítězství? Sledujte finále soutěže o nejšikovnějšího brankáře na hokej.cz a hokejka.tv.cz.